Cipa? Ne. Jo, vím. No to já nebudu si tam do jiného Pokémona. Ty bys to vyhrál. Dáme si teď jiný Pokémony. Ne, počkej. Prvního si dáme. Koho si dáme? Sedmičku, Lego 7. Kdyby si dáme 6. No, tamhle. Takže tam dáme. Menza. Jaký Menza? Tak, prosím tě, když lepší je tento. Není. Dáme si toho. Ne, topíra, nebo co to je. Hele, jdem na to. Pojď, nachu. Natočíme. Co to je za Pokémona? Myslíš, že to dodělám? To je ohnivý Pokémon a dává... počkej. Co to je? Tu si chytnu. Proč? Viděl jsi, jak mi dal ty mraky? Aha. A jak mi dal ten vzduch a jak mi dal teďka tady to, co jsem mu dával? Co chytní? Počkej, já mu musím ještě ubrat. Ne, už to neubírej. No a teďka. Teďka ho chytni. Jo, a mám ještě pak jeden pokeball. Pokeball? Až tam bude zelený, tak jsem ho chytl. Ne! Ještě jednou. Ne! Ještě jednou. Já mu uberu. To zabiješ. No, ale kurva mi zničil pokeball. Kde byl jeden? Neměl mi ničit pokeball. Ale my jsme se ještě nepozdravili. Ahoj, já jsem Patrik. Co se stane, Radegast? Radek. Jménem. Ne. Radegast. No, to natočili jsme video. Patrik a Radegas. A ne, Paka a ještě něco. Co to bylo? Nevím, prostě něco. Paka. Paka, hovno. Ne, to ne, ale nevíme, já to nevím. Paka a Radegast. Ne, Pokémon jsem zmínil. Ne, co jsem mu dal? Pryč. Teď mě ještě zabije nejlepšího Pokémona, ne? Proč mám tu žabu tam? Nevíš, proč já jsem tam měl tu žabu? Pojď už ven. A proč? Šukáme jako obecně Patrik Záviška. Kdyby taky Patrik Záviška, jo? Aby ti Byl střih. to bylo. Jsou střihy, protože Radek tady furt něco mluví. Co ty říkám, neříkám. Andělo jedna. Ty. Proč jsem si nevyměnil zase Pokémony? Tak Patrik se tady jmenuje Patrik Záviška a je z Petrovic. A jak vidíte, tady jdu ty barák, tak tam bydlí oni. Zelený barák, ty žlutý barák. Bydlím v Petrovicích, Radek bydlí v Krumlově. No, někde. Já nebydlím v Krumlově, jo. Bydlíš. On neví, já to mám jenom babičku. Má tam mamku a babičku. A jeho tačka bydlí taky tady v Petrovicích. Jinak bychom spolu nenatáčeli. Jo, protože on je lesba. Nebo on je lesba. Ne, on neví. Lesbo. Delší. Lesbo nechto. A víš, že já nemůžu být lesba. Já nejsem holka. Ale jsi lesba. Ty Ty jsi lesba. Ty kamoši, ty čekají s klukou, ale zadku nejde. Zadek mě tady škrtí, přeje to zadek.
Závine. Patricio Závine. Hlavně, hlo. Jo, takže budou krátké videa, budou tak 10 minuty, byly 40 nějaký, ale tejto video se bude jmenovat. Tak dej Paťu tohle. Počkej, já ti to dám, aby ses nepodělal na... No vidíš. To je. To nedáš. No, když Ty máš nejhoršího Pokémona. No, máš dobrýho. Já jsem ti dal ty nejlepší Pokémony, který jsem tam měl. Prostřední bych dal, ale a dej si, co chceš. Zvýšil jsi boj. Atak. Útok. Zabij ho. Proč sejuješ? Když něčemu líbit. A protože já vyhrávám, víš, vždycky. V Pokémonech. I have a Patrick. I have a nikdo. Rovná se nic. Až to dá. Možná to střihnem, protože on se bude furt healovat. Takže to možná střihnem. On je totiž healer. Kurva, A teď se nevyhealovat, takže teď bude určitě. Heal. Ne. Healy. Já mám málo životů. No a co, tak ho zabij. Kurva, kritik. No a co, dá ti kritika, co? Tak si dej daně. Uni. On jako neumí uhýbat. Neumíš uhýbat. Tak se ho chytni, ale nevíš jak. Má ho trenér. No, Tak ho chytnu. nemůžeš. Má trenér. A po něm pokývám hodit můžu. Tak já můžu nežka. I have a pen. I have an apple. A Teď budeš střih. Střih. Jedna. Dej střih. Počít. 2, 1. Střih. Byl to krátký střih, protože tam byla reklama. Blbá.